našemu nové videu. Dneska si zahrajeme opět Skid Rally, protože jsem včera říkal, že z toho ještě něco natačím, takže vlastně natáčím. Jo, super, to je nejlepší intro na světě. No, a říkal jsem, že driftování na betonu, nebo prostě na zemi, normální, jako na písku a sněhu, vás naučím prostě příští díl, což je vlastně teď. Možná i zítra natočím, ale to úplně přesně nevím. Jo, už jsem vlastně vydal to moje jedno video, tak se určitě podívejte. Tam máte tutoriály, jak driftovat po písku a vlastně po sněhu jsem vám to neukazoval, to je jedno. Ale můžete si vzít vlastně jakýkoliv auto, já mám třeba tady tohle. No můžete si vzít vlastně jakýkoliv, ale já si vezmu teda moje, já nevím, prostě pořád jezdím tady s tímhle. A my se prostě nechci s těma rychlejšíma. No, dát series, dát, no, asi training nejdřív. Takže to tam se dám včet. Pak se můžete vybrat Gimka 1, Gimka 2, Gimka 3. Jo, vy tady vlastně máte úplně všechny ty tratě. Jo, a to je jedno. Já si teda se učím na tady téhle, což je takový bludiště, dá se říct. A no, dneska vás to prostě naučím. Ono je to sakra jednoduchý, se vlastně jenom rozjedete. Prudce na tu stranu, zmačnete ruční brzdu a se šlápnete plyn. Hele, moc mi to ještě nejde, ale jako prostě rozjedete se. No, rozjedete se nejlíp je tak asi 80, tak nějak. Pak jednou zatočíte tady třeba v téhle situaci prudce doleva, jenom zmáčknete ruční brzdu a sešlápnete plyn. Já vím, že nejdu 80, to je jedno. No, pak jsem, jak jsem říkal, tak tady máte slow motiony. Ty vás jakoby to, ne, nevím, jestli se dá říct naučí. Ale prostě jako máte tam víc času na to si uvědomit, jako co máte všechno dělat. Takže toto. Já jsem tady tuhle mapu, jsem tady dal i jakoby svůj rekord, to je 4000 jakoby bodů za drift. Ale to bych si musel nastavit jakoby ty závody, rovnou ty drifty. No. Tady si jako můžete trénovat, že jo. Nevím teda, asi tady máte všechny mapy. Já sorry, že jdu moc pomalu, protože já se musím soustředit. Jo, proto jedu pomalu. No, a tady takhle. Asi. Dneska tady tohle video asi nebude moc dlouhý. Včera to měl 9 minut, tak jako, že jo, nová hra. Můžete tady zkoušet jako vidět za jedna nejlepší čas. Já jsem se tady trošku zdržel. Protože jsem to chtěl vysvětlit, že jo. A tak tady ještě aspoň projedu tu mapu. Bum. Teď to zkusím prodriftovat to 180. Tady tohle auto je docela pomalý, takže nevím, jestli to dá. No, bohužel. Nedá. Počkat. Jo, tady s tímhle by se to mělo dát, to je to Subaru, jak jsem vám v minulém díle ukazoval. Jednou mám jako na takovým krátkým videu, že jsem to dal celý, takže to buď můžu poslat na YouTube, nebo já nevím, nebo to dát jakoby sem. No, prostě chápete, jako plus video. A já teda ještě zkusím tady s tímhle prodriftovat. Slow motion si teda ještě taková připomínka, že slow motion si nemůžete vybrat, kam si ho můžete, jako si, kam si ho dáte, to nevím, ale podle mě ani ne. Takže jsem si tady už slow motion prostě projel, že jo? A teď to zkusím projet ve slow motionu, to už se mi taky povedlo. No tak sakra. Ach jo. To je vždycky tak napínavý, jestli to dám nebo ne. A pak to stejně nedá. No tak jo, tak jako.
Je to docela hardcore, abych pravdu řekl. Nevím, proč tady pořád motám, proč si to nestřihnu. To je jedno. Mně je všechno jedno. Pokus číslo 2. Nic. Dejte mi ještě pár pokusů, já to možná dám. Fajn. Pokus číslo 3. A pak už se na to nevykašlu. Ach jo, tak nic. Tak já to zkusím dát ještě jakoby do toho videa, to co se mi povedlo. To tam podle mě jako toto, to je jedno. Pokus číslo 4. Poslední pokus. Tak už to bude konec. Dobrý, stejně nič. Dneska to bylo takový divný video. Omlouvám se, protože jsem prostě to mělo být takový jako naučný. Stejně to moc naučný nebylo, já vím, prostě jenom drž toho po asfaltu. Ale tady, jo, s tímhle autem se mi to skoro povedlo celý, jak jste mohli vidět. Skoro celý, ale video tam, jakoby, ten výstřih tam budete mít, z toho, co se mi jako povedlo úplně celý, to bylo s tím Subaru. A určitě se podívejte, jo, mimochodem taková připomínka, že Berťas 2.0, to už jsem sakra říkal, to je jedno, že mu se omyl nějak asi zrušil kanál, takže má kanál Lavi.cz, opakuju, Lavi. mezera.cz, stejně ta koncovka jako můj, takže tam už je, dejte odběr, má tady tohle auto zatím, ale první si koupil tady tohle, stejně jako já, že jo. Pak mám tady tohle, což je dobrý auto, ale ještě jsem s tím ani nejel, to je pro nějaký Dodge, tam je můžete napsat do komentářů, protože já fakt nevím. No to jedno, ale doufám, že se vám toho video líbilo, pokud jo, určitě zanechte like, pokud ještě nejste přihlášení, určitě dejte odběr, mám jich 15, což je úplně super. A natočím ještě za 20 odběratelů další speciál, ale ještě musím vymyslet z čeho. No to jedno, ale zatím čau.